A jdeme do dvojky. Širokého sortu. Dva. A cílovka. Dnes 6. května také použijeme letošní ročník fotosoutěže. No strašný, jako já nestíhám tady. 2018. Podmínky soutěže najdete buď na internetových stránkách pražského závodiště www.velkavobočka.cz a nebo i v dostihovém programu na dnešní den na straně 23. Fotosoutěž Canon 2018 je určena všem návštěvníkům, neakreditovaným fotografům. Jsou pro vás připraveny 3 ceny a soutěž potrvá až do konce letošní sezóny na závodišti ve Velké Kukli. A z celku, jo? Podrobná pravidla Marťa, si nastudujte buď na internetu www.velkapomočka.cz a nebo v dnešním dostihovém programu na straně 23. Soutěžit můžete od dnešního dostihového dne až do konce sezóny. Co se týká dnešního dostihového dne, jsme jeho polovině a čeká nás vrchol programu první klasický dostih letošní sezóny, jubilejní 70. jarní cena klecentrově na kategorii listet a 1600 metrů pro výleté klisty. Všechny aktérky se představují jednička, jo. Máme dostih. Máme. Jedničku ponese Ladeona, jednička stáje Dart, René Rubík, Harry, Zdobí, Jandrája, 58 kg. Jo, ještě ho drž teda, jo, Marťas.